vítejte u mého prvního videa na challenge, samotný challenge to bude, ale dneska jsem si to prostě vzal kámoši, tak pojďte ven, blbci. Čau. Takže další, bude to challenge nám. Čelibí. No prostě to asi znáte, čelibíc. Tak, Máme začneme, jo? Začneme už. Je to rád. Asi to odloupnu. Tak, já vám ukážeme, co si dáme jako první. Žlutý. A počkej, já vám vytáhnu. Ne, každý si veme. Musíme uhádnout chuť, ano? Co to? Ano, co to je za chuť? Čekajte, Tímto já vám- challengem, to je taková tento žlutý challenge, čelebí. Běžte dál. tento challenge je jakoby o tom, že musíme zjistit, Jaká je to příchuť? jaká je to příchuť, ano? Je to prý. Takže si každý vytáhne někdo. Dva. Teď. Jaká mandarinka? No. Ne? Já mám... To je hnusný. Ne. Já vám řeknu něco. Hele, Mente, jestli to video uvidíš. Ty brouky, co si žrát. Fuj. Je tohle lepší. A je to cajk. Takže další pivu. Další? Zelená. Zelená. Zelený nebo... A nebo tuhle... No, jak něco hnusno. Počkej, Takovouhle růžovou, hoši. počkej, já se kouknu, co to je. Ble. To je. To byl už... Ble. Už jí má zhoši. Už mám. No. Něco červený. Tak, 3, 2, 1, Já ho dám. Já ho dám. a vyšen. Šampáň. Šampáně. Je to jak tak? Jo, točíme u těch dvou blbců, jsem u nich doma. Jinak zbytek videí, co točím, se nebude. Nebo u Tomáše, co jsme točili. Ne to. Počkej. Tuhle šotovku, já vám ji zveřejním. Šitá, babus. Tu jsem mu dal já, bez pojďte, nějaký. Viděli jste to žrádlo. Jellyby! Teď bílou, hoši, nebo zelenou teď. Zelená. Že to natáčí. Jellyby! Zelená, vy blbci. Já chci tuhle. Tak znova 3, 2, tak. Koupte si, to je v Lomnici, u Sokolova, u Větnamce 35 korun. Bla. Kurva. Teď tuhle hnědou. Ne. Za chvilku jsme zpátky. No tak jsme zpátky. Jsme zpátky. My jsme se dohodli, že Martin teď ochutná to hnusný, co jsem si vzal já. A já si vemu tuhle tu červenou buzničku, vidíte? Já ji ochutám. Červená buznička. Kurva. Já si vemu tuhle červená buznička. Opravdu jsi z tohle vzal? Kola. Opravdu jsi z tohle vzal? Asi. Je to normální pomeranč. Tohle je dobré. Teď ochutnáme tuhle. Jo, já si dám, bílou si vemte, já si vezmu za skolu. Nebo co to je? Já je vemu tuhle. Asi, nebo co? Hnědou. Hnědá, no. Hnědá jako vojána. To je housenka. Já mám koka. Myslíš na kameru, ty kokote? Neď to! Ne! Neumíš stopovat můj mobil. Kola! To je kola, Ne! kola. Za chvilku jsme zpátky. Dokončíme to tady. Ahoj, jsme za zpátky. Tak. Tak, housenky, víš? kde máme housenku? Tohle není housenka, že jo? To musí být úplně bílý. Přece jsem to zkusím. No. Já mám nějaký prášek kyselý. Jo! Hej, jak vypadal? Růžový. Tady ten. A je to... Típe to. Tohle.
asi ono. A teď odstartujeme novou věc. Tuška! Vidíte? Můžu ve všadu. Já jsem výjimečnej. Tolik už o tom. Kde máte tu červenou vybuzny? Já chci taky prášek. Tak za červenou! Neházej to kurva potom. Rozmlátíš to. Tak a já už vím, co si dám. Já si dám všechny červený snacks. Ne! Tratili jsme spojené. Musíme Ty vole, teď si dávám. ty jsi změnil zelenou. Zelený. Co to je? Zelený. To je jak gas. kyselý. To je jak gas. Kyselý. Je to moje video nebo vaše? Moje. Tak jo. Kurva moje. Od teď přebírám všechno já. Vidíte? Lednice. No po mně. To je Já jsem slyšel, teď jsem slyšel nějaký hovno. Nech toho. Omlouváme se, tohle byl gas. Žlutý nebo tenhle? Najď si. Tyhle. Žlutej. Tenhle. To je už bás. Já chci už. Já chci už, tady to jsou už. Je pomeranč, já mám takový štík. Ne, to není už bás. To je dobrý. Na to, že jsme za to dali takový prachy, tak je to dobrý. Hej Martina. No. Jednu mi dej. Ne. Ne, tři. To je dobrý. To je dobrý. Máš klas na to, že vůbec v tom videu nejseš vidět. Jo. Ale je dobrý. Jo, tohle video půjde na YouTube. To souhlasí. Like. Like nikomu nedám. Dejte mě. A nech toho. Vidíte to želé, to vám, když to s ním dáte mi like. Chcete like? Tak s ním to želé, vidíte, žeru ho. Dejte mi like. Vypadni. Ahoj. Koukejte, Ne. můžete vyhrát pravítko Moje. a pero, když dáte odběr. Jo, vy dostanete tu souhlasí. Like. Dejte prosím like, odběr a Když chcete odebírat, dáme vám krásnou klabičku. Tak čau, hoši, moji jsou kokoti.